Iveto, my se tady potkáváme na gala večeru Dívka roku. Je to téměř 13 let, co jste se stala vy českou Miss. Jak na tuhle soutěž vzpomínáte? To je strašná doba, když to takhle člověk počítá. No, jak na to vzpomínám, tak určitě jako něco krásného, něco, co se prostě splnilo, a já jsem teda zdaleka nebyla náctiletá, když jsem vyhrála tu Miss, jako tady děvčata, co jsou, a jsou teda neuvěřitelný, protože my zrovna před chviličkou jsme se s Jitkou Bohou bavili o tom, co my jsme třeba dělali, když nám bylo 13 let, jako je tady některým soutěžícím, a myslím si, že bych se jenom jako trapně smála do toho mikrofonu, kdybych dělala rozhovor, a disciplínu to vůbec netuším, co bych jako uměla v těch 13 letech, ne, jako fakt klobouk dolů, protože ty dívky jsou jako neskutečný. A já to teda říkám každý rok, protože oni tady opravdu jsou ty dívky strašně jako talentovaný, a já mám vždycky úplně jako husinu od začátku do konce, hlavně když jsou ty disciplíny, protože jsou neuvěřitelně nadaný. Máte nějakou favoritku? Prozradíte už? Mám, ale je jich jako z 10 asi 8, takže ještě se to musím nějak jako během toho večera jako vyselektovat. Ale jako já si myslím, že ať to vyhraje kterákoliv z nich, tak prostě to nebude špatně, protože ty holky jsou fakt jako úžasné. A teď, když se vrátíme k české Miss, co vám ta soutěž dala, co vám přinesla? No, tak mě každopádně jakoby otevřela dveře jakoby dál do toho světa modelingu a celkově jako do toho showbiznesu, a vlastně pomohlo mi to, v čem co já jsem vlastně od toho očekávala, co já jsem jako si přála a chtěla, že mi to vlastně opravdu jakoby pomohlo dostat se jakoby do médií a do toho vlastně světa, po kterém já jsem toužila tehda. A litovala jste někdy toho, že jste se do té soutěže přihlásila? Ne, to ne. To nebyl vlastně nikdy žádný jako důvod, že bych třeba řekla, že mi to vzalo soukromí nebo něco takového. To ne, protože myslím si, že to soukromí je takový jako akorát, že prostě to neobtěžuje, vlastně ta popularita je taková jako akorátní, a je to prostě fajn. A mě opravdu to jako vždycky bavilo, já jsem modeling dělala od 14 let, takže mě to jenom pomohlo. A věříte na misí nemoc? To, že se říká, že víte, co to znamená? No, jasně, že vím, ale já vždycky jakoby, já to nemám ráda, protože vlastně ty dívky, když vyhrajou, jim třeba 18, 19, 20, to je jedno. A většinou jakoby málo která dívka v tomhle věku zůstane s partnerem jako do konce života, že jo? Takže je normálně logický, že ty holky se prostě v tomhletom věku jako schází, rozchází, hledají si ty partnery, střídají ty partnery, než najdou toho pravýho, pak vlastně ve finále stejně zjistí, že žádný pravý neexistuje. Ale takže já si myslím, že to je fakt jako tím, že to jsou prostě mladý holčiny, který jako si ty partnery prostě stále hledají. Takže ano, stává se to, jako se to stává u 90% prostě jejich vrstevnic, ty rozchody. No a teď, když mluvíme o rozchodu, tak vy jste se teď po dlouhé době ukázal na veřejnosti po rozchodu právě se s vaším mužem, tak jak to zvládáte? No, zvládám, myslím, že jakoby rozchod s mým manželem vlastně na tom není, když to takhle vemu zpětně, vůbec nic jako špatného, je dobře, že mě to vlastně potkalo, a možná se to mělo stát dřív, to už je jedno, každopádně jsou věci, které jsou jako daný, které se dějou, a já vlastně ve finále za to jsem ráda, jenom prostě teď je to takový složitější vlastně jako období, než si to všechno jako sedne a než asi najde možná i nějakou společnou řeč a než prostě začneme nějak jakoby fungovat asi jako rozumněji, než si představujeme oba dva. A jak to zvládají vaše děti, vaše dcera? Já myslím, že dobrý, prostě to se stává v dnešní době, jako u jejich spolužáků to není nic prostě bohužel nenormálního, že rodiče spolu nežijou, a jak říkám, prostě hledáme cestu všichni tři, já myslím, že to prostě zvládneme, musíme.